Já vím, že se tvářím jako debil, ale musím, protože nevím, jestli mě vidíte a jestli mě slyšíte a tak. Trapný moment ticha, možná, že už. Možná, že už. Fajn. Já vás tady všechny zdravím u tohohle streamu. Dlouho jsme stream neměli, takže a jsem ráda, že jsme se k němu dostali, k naší Olivii a k našemu Benimu. A omlouvám se za nepořádek, který já mám a za sebou. Prostě nestíháme nic, protože odjíždíme zítra s Danem na dovolenou. A tak prostě tak všechno nějak. Tak nějak. Ahojky. A všechny zdravím. Doufám, že se to nebude lagovat. Kdyby jo, tak se strašně omlouvám a prostě. A nevím, asi se zabiju. Tak, Olivii, asi bych dala možná něco jiného na spaní, on je ten pupek. A ne, necháme jí to, necháme jí to. Mně se to teda laguje taky, takže já nevím, jak se to bude lagovat vám. Nicméně o Olivii se nějakým způsobem tady postaráme. Myslím si, že ta vana už jako by taky jí bylo dost, takže tu vanu já tady prodám za 2 kila. A dám tam sprchu, nějakou úplně lacinou spršku. Tak to tam přijde. Skvěle tam pristane. Tak to jí tam dám, ona se sprchovat nepotřebuje, každopádně ona potřebuje zábavu, takže bude sledovat televizi. A Benny, hlad nemá, takže se bude taky dívat na telku. Jak máte už v názvu, tak bude soutěž o rodičovství. A otázka bude dost záludná. Otázka bude dost záludná. Jas. Tak, běž se koukat s ním, běžte se dívat třeba na veřejnou televizi, ať se podíváte, co se děje ve světě. Doufám, že to nejsou takové hrůzy, které se dějí u nás ve světě. Jas. Mám se tak nějak jakoby hekticky, protože dneska jsem přetáčela pro vás strašně moc videí, neměla jsem prakticky vůbec čas ani se najíst. Takže nevím, kde mi hlava stojí. Můžu vám akorát poradit, že ta otázka se bude týkat jisté knížky o jistém kouzelníkovi. A to je všechno, co vám jakoby k tomu napovím. Tak. Je vás tady 41, což je fajn. Tak, Benny a Olivia si koukají na televizi. Každou chviličku už přejede malý upířátko nebo malý semštíčátko. A ne, jako mě to nesluší, já jsem dneska úplně jako taková. Tak nějaká. Hej, oni se pohádali kvůli něčemu, co jdou dělat? Hej, proč se odsedáváte od sebe? Co se stalo? Tak. Asi je něco naštvalo, ale nevím vůbec jako co je mělo naštvat. Hej, klídek, jako klidněte se. Pojď si vzít popcorn. A vzít si porci a pojď se podívat ještě na nějaký film, třeba na. Ne, dívat se to nechcem, sledovat, dívat se na film, na Puntovou cestu domů. Puntová cesta domů, to je jako v našem autě. 360p, vypadám jako upír, děkuji, Denny. A co se týče soutěže, můžete udělat 2 videa, ale jenom jedno budeme brát jako soutěžní. Jinak všechny zdravím. A děkuju, krásnou rtěnku mám. Je to od Kylie Jenner. Tady tohle stá. Já nevím, jakou. Kurt K. I love it. Miluju tu barvu. Jedeme na dovolenou ke Žďáru nad Sázavou. Tak, paráda. Ona se kouká na puntovou cestu
A ty budeš dělat co? Ty by si mohl něco skillovat. Jsi jako DJ dobrý, maluješ, takže budeš malovat ty hajzlíčku jeden surrealistickou malbu. To video být dabovaný musí. Chtěla bych, tady bych nechtěla dvojčátka. Dvojčátka bych chtěla mít v životě ve městě. Tak, Olivia dojedla, já si myslím, že ji nebudeme nějak trápit a necháme ji, aby si šla lehnout. Koukám, že tady zase. No, automaticky osvět. Ne, nechoď se lehnout tady. Baví vás, počkat, přihlásit se možná později, možná později. A jinak pravidla soutěže jsou takový, že musíte mít like tady na ten Twitch channel, nebo odběr, nebo jak se tomu říká, like na moje, na moji stránku na DefiFreakyBoo na Facebooku, takže kdo nemá, tak tam upaluje a dá nám like. A to je asi tak nějak všechno. Někdo se ptá, jestli tam můžou být i dialogy. Já to všechno nechávám úplně na vás, co se týče té soutěže. Nechám to na vás prostě. Takže určitě followujte. A my jsme vytvořili umělecký dílo, já mu to budu dávat do inventáře a budeme to prodávat venku, protože tak se vydělá strašně moc peněz. A určitě tady nechtějí bydlet navždycky, protože tady ten byt je takový jakoby přechodný. Kreslí úplně to samý? Nebo se mi to zdá? Co nakreslil předtím? Kreslí úplně to samý? Dvě kola, what the heck? Olivia si teď může vzít rodičovskou dovolenou, on taky, tak si ji vezme. Já nevím. Tak, a máme 4 000. A ono už je ráno, ale večer by mohl možná jít prodat ty obrazy. My musíme ale koupit ovšem tady jednu věc, která se k tomu vztahuje koníčky a dovednosti. Já si dám tady takhle všechny věci. Doufám, že to najdu co nejdřív, protože já strašně nerada něco hledám a třeba to nevidím a jsem strašně blbá, protože to nevidím a samozřejmě, že to nevidím, že jo? A fuck damn it. Where the fuck is that? Where the fuck is that? Je to teda ze života ve městě, že jo? Takže zde to vysortujeme, protože prostě nejsme zas až tak jako blbí. A stejná malba, tady to je. Tohle to přesně potřebujeme. Tak, kam to dáme? Tak, on se to dá do inventáře, protože má strašně velkou kapsu. Protože prostě jí má úplně největší, ne? A půjdu spát vedle Olivie. Tak, a já si jdu koukat, co píšete. A kdyby ten člověk vyhrál, tak napíše Adíkovi e-mailovou adresu a já pak od něj tu adresu si převezmu a pak tomu někomu najdu ten kódík a pošlu mu kód. Jo, ježišmarja, nerodí ona? Ne, jde zvracet, že jo? Ne, jde čůrat. Běž, tak utíkej čůrat. Tak si myslím, že už porodíme, jako v téhle části. Ona se počůrala. Ona se počůrala, ona to nestihla. Fuck! A docela slušnou louži. Oh! No! To se mi už dlouho nestalo, že by se mi s tím počůral. Tak to doufám, že se pořádně vydrbe. No, ale není to tak jako u Adíka, kterýmu se prostě pokakal teenager, že jo? Takže můžeme být ještě tak jakoby rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Otevřeme sledničku, dáme si sandwich s roztopeným sýrem. Yes, a budeme pokračovat ve spánku.
Já si myslím, že ohledně Katka Hraje jsem se vyjádřila už v tom videu a pak na Facebooku a veškerý jakoby informace, které jsou pravdivé, jsou na mém Facebooku The Fifreaky Boo, takže tam si můžete počíst, jak to bylo a jsou tam i odfocené nějaké věci. A zrovna na to, co se Elitio ptáš, tak to je bohužel pravda, je to úsměvné. Musím se tomu neustále tak nějak jakoby smát, hrozně mě to pobavilo. Tak, tady máme sousedy. Lucie Čechová. All right. Nevím, proč tady máme tady tohle z tu mřížku. Mě to tak jakoby irituje, jakože tam je. Nestyď se, každý z nás se někdy počúral. Ne asi v dospělosti, ale jo, prostě počúral. Tak, doplňuje upíří energii. Já se podívám, kdy Penny jde do práce, za chvilku jde do práce a má žížeň. A já bych docela ráda tady stihla teda nějakého toho souseda. Upír, pít plazmu, přimět ke svolení k pití zhluboka. Já spinner nemám, má ho Maruška, moje ségra. A tak. Sakra, kam odešel? Tak musel vypítý. A upír. Ne, nikam nechoď, prosím, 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 prosím. We have to drink your blood. What? What? Ha. Nějak se mi to seká. A nevím vůbec, čím to je. Rozpoznat osobnost. Tak. Dobrý den. Vidím, že jste v dobré náladě. Tak, to je fajn, protože mám pro vás takovou nabídku. Co když vás vypiju? Zhluboka se napiju. Co když vás prostě vypiju? Oh, cute. Tak, hezky jsme se napili. Lahodná dobrota může ji ocenit, ale má nízkou společenskost. Tak já si myslím, že by mohla jít sem. On jde za chvilku do práce. Ono je 12 odpoledne a Olivia ještě spí. Ona teda fakt jako potřebuje asi fakt toho hodně. Hej, kdo sem jde? Já ho tady nechci požádat o přátelství. Hele, ale dost, jako sem chodí nějaký tyjo. On nechtěl vysát a teď si sem prostě přijde a bude nás tady jako prudit, jako stěžovat si na složenky, budem dát radu o zdraví, jako že by měla jíst hodně ovoce a budu se milovat. My se nějak hádají v poslední době, nevím, co se děje. A tak, co chceš, aby byla holčička nebo chlapeček? Asi chlapeček. A co když nemám Facebook, tak nemusíte dávat like na Facebook, ale bylo by to dobré. A chceš holku nebo kluka, to už jsem říkala, co tam je za plišáky červený, růžový. Chce to zamknout dveře, jenomže pak nám nemůže chodit tam bába nám opravovat ty věci, takže to je taky na prd. A víte co, tak my ho vysajeme znova prostě, až se pomilujou, jestli se pomilujou, pomilujete se? Ne, nepomilujete? Pomilujete? Jo? Ne? What the heck? Jo? Ne? Jo? Dávejte pozor na bříško, jo? Tak jo. Ten nemusí za hodinu do práce, ale mezi tím ještě zkus. Nezdrhej jako ty s tím turbánem. Tak jo. Jdeme ho vysát. Ona se zase počurala! Oh my god! Dvakrát! Freaks, dvakrát! Ty bogy! Vysál ho nebo nevysál? Ty, proč to ten urban chaos nejde vysát? Přimět ke svolení vysát. Wow! Wow! My tě chceme vysát, urbane chaosy. My tě vysajeme. Yes. Hygiena? Žádná. Teď bych tu vanu potřebovala, jakože bych jí to dopřála. Hele, paní.
Víte co, jako je fakt skvělý zamknout dveře pro všechny, kromě členů domácnosti, sem nám fakt nikdo lézt prostě nebude. Jestli ona tam umře, tak tam umře. Mně to je jedno. Mně to je jedno. Tak. Ben si teda ten člověk si tady ráš, si tady pospí teď konc. Ona se půjde to vysprchovat a půjde se najíst, italský masový kuličky se dá a půjde spinkať. Půjde spinkať. Já už chci, aby vyprdla miminko. Já už jsem teď v těch miminkách zběhla, že prostě mě to ani jakoby nějak nevadí. A kdo se tam ptá pořád na to samé, tak prosím adminy, aby tam napsali ty podmínky pro soutěž. To znamená, co jsem říkala před chvílí. Poprosím pěkně. Co je tohle? Tam zase jako umejtá, jo. Co je tohle? Aha, injekce. Ona tam umře, protože ona nemůže jít ani tam, ani sem, jako. Narozeninová oslava. Benny se rozhodl vzít zakázku jako bavič na dětské narozeninové oslavě. Jaký by tam asi mohl být problém? Jenže když ho děcko požádá, aby zažongloval, není si úplně jistý, jestli si pamatuje jak na to. Buď to může zkusit. Vypadá to, že tady se toho moc rozbít nedá, nebo může zkusit oslavence rozptýlit jinak, ať dožonglovat. Tak. Děti ječí nadšením a hází po něm všechno, co najdou. Všechno je v pohodě až do chvíli, kdy oslavenec hodí zablácený míč na maminčinu bílou pohovku, když se ho Benny pokusí sebrat. Všechny žonglovací míčky spadnou na zem, děti se rozesmějí, mamince to ale vtipné nepřijde, vylepšení výkonu malé. Tak fajn, Benny udělal fakt srandu. Doufám, že neuhoří někde na sluníčku. Hajte paní, běžte pryč. Já udělám tohle. No, ale já ji potřebuju, aby se odešla, že jo? Ona Ona se fakt asi nedostane, že jo? Hele, tak já to ještě povolit přístup. Zaměstnanci to asi nejsou. Hele, já to odemknu. Ještě nechoď spát, vyhotí prostě. Ne zeptat se na práci. Kam jde? Co to bylo? Hele, tam zase jsou myši. Přátelské. Další poznat. Veselá akce, pozvat neplecha. Prostě vypadněte z našeho bytu! Hygiena, zase nízká. Zpívat si ve sprše, bych se zaspíval ve sprše. Jsou tady myši, že jo? Of course, of course, of course. Vyhubíme sami, zkusíme to. Miluju tady tlosto. Festival humor a žerty je ve městě, tam jsme se mohli jít podívat. Tak, co píšete? Trošku se nám to laguje. Malinko se nám to laguje. Přidat do rodiny. Mám se přidat tu babu do rodiny, Denny. Is he normal? Is he okay? Is he fucking okay? Ještě se běž vyčurat, já už fakt nechci žádnou další čurací nehodu. Odešla ta mrnda? Mně nejde nakliknout na toaletu. Opravdu mi nejde nakliknout na toaletu. Tak, už to snad bude. A ona furt není čistá, ona je furt špinavá. Já nevím teda, jestli ji jako nemám převlíknout, nebo co se to sakra děje, ale ona furt prostě není čistá. A už úplně umírá. No, to bude možná tím, že už úplně umírá, se jí chce spát jako blázen. No. No. Tak, to jsme nedopracovali zrovna dobře, ale to se seká jakoby mě ta hra a nevím prostě proč. Oh my god, proč se mi to tak seká? CPUčko nějak se mi tady jakoby dostává do varu. Nějak jakoby strašně jako zatěžu počítač. Absolutně nevím jako jakým způsobem teda. Zatím budeme pracovat na to. Ježiši Maria, myši prostě, že jo. Budeme se stěžovat domácímu. 402 jsme dostali. Hygienu. Tak jako ale my potřebujeme, nám vyhubila ty myši, že jo. Ona tady prostě bude chudák
chlape, nebude moc spát kvůli tomu, že tady ťupkaj. Proč se mi to furt tak seká? Budu potřebovat asi nějakou lepší grafiku. Jdeme spát. Všechno bude zítra lepší. Ne, nebude. Vyhubíme. Ono to nejde, protože tam je ta květina obrovská, že já jsem chtěla zatarasit a ono to prostě nejde. Tak, dáme kytku sem. Tak. Vyhubit. Je sebevědomý. Možná, že je fakt vyhubil. A ta kytka tam prostě tak jakoby... Nevím, proč tam byla ta kytka. A je vás tady 102, yes, bože, toho úplně nenávidím. Koho? Defi je buď duch nebo upír. A teď momentálně se fakt omlouvám. Ale zase mi svítí do pokoje světlo, vždycky tady v tu hodinu nějak. Takže já to neovlivním, ale vypínám si teda světlo od Vadima. Aby na mě nesvítilo toho příliš mnoho. Ale asi jsem upír. Já si myslím, že jsem upír. A nebo duch, já nevím, co je lepší. A obojí se mi líbí hrozně. Opravdu hrozně. Hej, hej, ale... What the fuck are you doing, you fucking bitch? Já ji nenávidím prostě, ona tady namaluje na naše plátno. Požádat o odchod. Jako velmi rychle ji požádáme o odchod, tuhle tu dámičku, jako. Dámičko, vypadněte, jako. Měla jste tady udělat ty myši, nic jste neudělala, takže prosím vás, stáhněte k sobě domů, vás tady vůbec nechcem. A tady tohle ten shit, co tady kreslíte, to je úplný jako paskvil. A počkejte, ještě vydržte, možná, že bych vás mohl vysát. Pro mě tvupíra to vás fakt nechci, protože to by jako nebylo zrovna hezký. Proč možná kliknout na to? Na to dílo její. Ona jí syčí, prostě jak pipáně na mě syčí. Co s tím? Kde to je? Fuck, dammit, kam jsem to dala? Kde je ten obraz? Můžete mi to někdo říct? Nic, prostě jdeme do ulic. Nebo budeme dělat, že se prostě absolutně ale vůbec nic nestalo. Tak, jdeme sem. Něco šimrá na noze. Já si myslím, že to je pavouk, ale já nebudu jako panikařit. Ale šimrá mě to tam. Tak, doplníme... takhle, tam se šoupno. Doplníme stánek. Tak, a dáme pracovat u stánku. Tak, nastavíme přirážku 300. A zahájíme pouliční prodej. To se nám bude hezky... Oh fuck, what the fuck she's doing here? Ona se zase počurala, já už to nemůžu. V druhém pokoji na stěně hádáte, ok. Tohle to asi po sobě vytírat ona nebude. Já nevím, proč šla vůbec ven. Tento smík momentálně nemůže jít domů. A proč? Bude vykřikovat nehezká slova. Se smíkem. Chovat se nechutně, krknout si, prdnout si. Vykřikovat nehezká slova, zpívat písničku divadelní. Hejte, já se tady chci jenom zaspívat. Teď nemůžu jít domů, ale jdu si zaspívat. Carpator Mazuli, Carpator Pendo, Binacrum, Valvaro, Kimball Ambazuli, Kimball Yafig Zarch, Kimball Valvare. Binacrum, Binacrum, Binacrum. A zpěla hezky, jak neříkám, že ne. Tak co, prodali jsme něco? Prodej mu to. Prodej mu to. Já si nejsem jistá, jestli ona nerodí, jako. Ale... Chci říct zpěv. Už nemůže jít domů, co se tam děje? Jako, mě to docela zajímá, jako, what the fuck? Nás někdo vyhodil, nebo co? Jako, co se děje, hoří nám dům?
Mně se to teda fakt jako nelíbí, že se tady tohle to děje. Jako. Cvičit zpěv nemusí, a jde domů prostě, a jde se najíst. Ale je doma, já nevím, proč to nemohla jít. Ta si italský koule zatím nerodí a půjde si prostě lehnout. Ona nemusí chodit furt s Benem, že jo? Pojďte si to sakra koupit, vy idioti. Máme tady skvělé dvě malby. Olivia začala rodit. God damn it, freaking damn it. Koule si nedávej, koule si nedávej. That's not great. Mí dítě, v nemocnici mí dítě. Kam mám mě dítě? Oh, už je to tady Freaks, už je to tady Freaks, Olivia má dítě! Oh, rodíme! Oh! Teď se mi seklo. A máme chlapečka! Tak jo, jméno pro chlapečka. Freaks, come on. Nevíme furt, jestli je to Simík, anebo... Simík nebo... Upírek. Tio, mně se líbí Tio. Tio. Tio Rishi. Tio. Vyprdni ho tam, šup! A je hubená rázem. A on je nějaký tmavý. Hey, what the fuck is that shit? What's wrong with that baby? Ona je furt počuraná. Mně přijde, že to je normální, jakoby normální dítě. I když má nějaký trikot s opičkou s banánem, ale tak jako přijde mi, že to je asi normální dítě. Přebalíme, pomazlíme, nakrmíme, kojení of horse, pohoupeme, pomazlíme. Jsi na první úroveň dovednosti rodičovství, ona bude nejlepší prostě rodič. Prosím vás, kupte si to, za chvilku vychází slunce a já bych se tady normálně uhořel. Půlční prodej nám selhal, zahájíme půlční prodej. Olivie musí jít za hodinu do práce. Are you fucking kidding me? Co to je? Dobrovolná činnost. What the fuck? Zaplatit účty, vzít si rodičovskou dovolenou a zaplatit účty, ne? Tak jako co můžeme dělat, že jo? Zkuste si to, jako svítá, svítá a já se tady rozpouštím, jako tohle je horší než True Blood. Proč si to ode mě nikdo nekoupíme? Olivia by měla už brzy vyrazit do nemocnice. Poslat samotnou, ale já jí to očkrtnu. Ale te vemte si aspoň jeden ten obraz, nebo se neznám. Hele, ze mě už to teče. Uklidíme si stánek. Dáme si to do inventáře a ženeme domů. Ženeme domů, rychle sem. Dítě nám řve. Tak ho zkusí Benny upokojit a ona je úplně v prčicích, já jí musím prostě, teď se fakt jako Freaks nekoukám na to, co píšete, protože se snažím jakoby se vyřešit tady tu situaci, kapají nám tady trubky ty vole, jako stěžujeme se domácímu na to, už mi to jako štvetlo, ta rodina je úplně taková jako v prčicích, ne, jakože takový jako socky trošku, nevadí, prostě máme dítě a vychováváme ho dobře, tak podívám se, co píšete. Mám udělat z Olivie upíra, já si myslím, že ani nechci, jako. Tak, zavoláme teda domácí.
Zavoláme domácí. Patříme. Ne. Ona nám odnesla. My potřebujeme, abyste se nám podívala na ty trubky. Ne, abyste nám vynesla smeti, ale děkujeme vám za to velmi moc. Olivia nikdy asi nebude už čistá, prostě pořád má problém. Ono uspal, this is so cute, I like it so much. Má žízeň, bude se dívat na televizi, co jiného můžeme. Štve mě, že neprodal žádný ze svých obrazů, protože ty obrazy má fakt dobrý, takže nevím, co se jakoby stalo. Má 12 bodů schopnosti dovednosti, takže můžeme zase trošku zařádit. Zdrucí ty dřímota, co kdyby se mi Benny mohl ostatním nakazat, kdy mají spát. To se mi nelíbí. Noc je ten pravý čas pro všechny noční nemrtvé. Jako dítě měsíce bude mít si mít Benny víc schopností. Rychleji se bude učit dovednosti, pomaleji si unaví a bude... Jo, to bych chtěla. Tak, yes, máme vyskillováno. Jo, mám se podívat na tu stěnu, jestli tam tam obraz ošklivej. No není tady prostě, jo je. Sakra. Fuj prostě, proč ho tady máme? God freaking damn it. Prodáme ho za nula a vůbec nechápu, co tam dělal, jako. Děkuji za připomínku. Tak, já si to uložím a jdeme vyhlásit teda tu soutěž o herní balíček rodičovství. Myslím si, že je škoda, že vás je tady tak docela málo, že... ale tak zase budete mít jakoby víc šance to vyhrát. Samozřejmě ten, kdo už jakoby někdy vyhrál, tak jako asi nebudeme moc brát v potaz, že vyhrál znovu. Dáváme šanci furt a pořád novým lidem, novým freakům, aby to bylo tak nějak spravedlivé. Tak, já ještě tady vysaju tady tohle z tu paní. Jestli to půjde. On tady syčí. Pít plazmu. Přijde ke svolení pití k sluboka. A pravidla pro soutěž jsou taková, že musíte mít odběr. A tady natlas ten Twitch kanál. Takže musíte nás followout. A. Musíte mít like na naší Defy Freaky Boo stránce na Facebooku a samozřejmě odběr na mým channelu Defy Freaky Boo na YouTubeku. Jo, měli byste mít. Takže prosím, pokud to ještě nikdo neudělal tady tyhle věci, tak ať to teď udělá. A mně se to zatím jakoby nějak tak jako neseká. Myslím si, že to ještě docela dost dobře funguje. Když tak si to dejte na nějaký menší, rozlišení. Takže jo, když nemáš Facebook, tak mi dej aspoň odběr na YouTube, stačí prostě, abyste měli buď na Facebooku, nebo na YouTube odběr na můj channel. A hlavně tady odběr na tomhle Twitchi. Tak. A doufám, že je Adík připravený, protože Adík měl nějaký problém s tím, že tam u nich byla bouřka, že jim vypadl snad internet, nebo já nevím, jestli jim to praštěl do domu, jestli Adík nehoří. Doufám, že je ready. Otázka bude velmi záludná. Kdo je fanoušek tady tohodle? A čaroděje, tak asi bude mít jakoby fakt náskok předevšema. Někdo možná je takový maniak, že prostě to bude opravdu vědět. Ale nejsem si tím úplně jistá. Já opravdu vidím Olivy. Vy si samozřejmě napínejte své nervíčky. Přebalíme. Nakrmíme doufám, že teda všichni dali odběr, like a follow. A teď otázka
padá. A samozřejmě padne otázka, necháme vás chvilku psát. Psát nějaký věci, pokud nebudete vědět, já vám poradím určitou věc. Pak to necháme zase chvilku běžet, pak řekneme, a dík řekne stop, nebo prostě já se rozhodnu, že jako končíme a dík napíše stop. A z toho, co bylo dobře, tak vylosuje jednu osobu, kterou mi napíše. Takže otázka zní, jaká je nejoblíbenější barva Zlatoslava Lockharta z Harryho Pottera? Tak, keep coming, freaks. A tu otázku vymyslel Danny, takže můžete ho za to proklínat. Ale vymyslel ji on. Hodně štěstí. Mimino nám brečí, nevím, co chce, ono ji nemá rádo olivy, vyměň špinavou blínu, ještě ho jednou nakrmíme z lahvičky, utěšíme, mazlíme se, druhá úroveň. A vidíme, že ty úrovně nám docela jakoby dobře jdou, když jakoby ona se stará o to nemluvňátko. Otevřeme si jídelko, dáme si tady zase ty italský koule. Tak a já vám napovím, že to jsou dvě slova. Jsou to dvě slova. Chci přesně tu barvu, jakou má rád Zlatoslav Lockhart. Tak a teď si myslím, že jsem vám dost poradila. Teď si myslím, že jsem vás dost poradila. Teď to necháme chviličku běžet. A uvidíme. Uvidíme, co se vyvrbí. Ubíří energie. Může jí furt vysát, nebo... pochválit umění, no co, to jí fakt jako ne. Ale jdeme malovat prostě. Potřebujeme prachy a jakože to poličím a prodávání mu nejde, tak to prostě se nedá nic dělat. Olivia je taková špatná. Ze všeho do práce půjde až někdy. A teď prostě máme víc, jakoby, tady věcí. Jo, ona zpívá dobře, protože ona má na desítce a zpěv, tak fajn, tak uděláme třeba. Já bych strašně dala špagety, já jsem fakt dneska skoro nic nejedla, takže mám fakt hlad a chuť na všechno. Smažené tofu s pečené tofu kuře, tu nějakou rolku, vegetariánskou rolku, jablečný koláč, omeletu třeba uděláme na večírek. Tak já si myslím, že stop, že stačí. Lamis. Binja. Tak jo, a dík mi pak pošle to, kdo vyhrál. Doufám, že tam někdo z vás napsal alespoň správnou odpověď. Co to on kreslí? Nevím, jestli fouká tady u mě v pokoji, nebo co se to děje. Podávat omeletu, tak podávej omeletu. Počkej, bylo to fajn. Ona jí. A má, jo, dobrý, v pohodě. Cajk, a zase tady máme tu důru na vezlou. Ať očumuje tady Bennyho trenérka. To by neměla, sakra. Tak, Benny má novou malbu. Přidáme si ji sem do inventáře. Máme už tři, který stejně v životě asi nikdy neprodáme. A tak pokusíme se zase večer jít prodávat. A.
čekám, až Magic něco napíše. Až mi napíše jméno. Tak, děláme omeletku. Kéž by někdo udělal omeletku mě, ale asi si řeknu, aby mi a Danýsek udělal omeletku, umí úplně výbornou. A nevím, ke komu, ona má furt mínus, jako k tomu, že on cvičí, tak jí to prostě vadí, jakože jí to vadí. Buď jí přemění na upírku, nebo ne. Když tak to nějak později a v dalším streamu třeba budeme o tom mluvit, jestli chceme, aby fakt jako by jí přeměnil, nebo nevím, jako to z toho mi přijde divný, že ona ho nesnáší za to syčení, jako, který prostě k němu patří. Tak, ať už mi píše. Ty vole, no, tak ještě vydržte chvilku. Jumbala. Asi. Tak, teď píšu Adíkovi ještě, aby něco prověřil. Tak, Adík se dívá. Dosažená druhá úroveň rodičovství. Tak, a to je moc krásný, myslím si, že ty formule jsou fakt hezký. A my zase půjdeme tady dolů někde do ulic, vyrazit sem a jít sem, šup. Kde je ona? Kde je Olivie? Tak, ještě můžete vydržet. Musíte vydržet. Já jako fakt, teda takhle, asi jsem nikdy jako nic, jako, jo, vyhrála, kecám. Vyhrála jsem Simíky a hnedka jsem je dala někomu jinému, protože jsem už ten dodatek měla. To bylo na komunitní akci. A na její komunitní akci. Doplníme stánek. A já už vím výherce. A hned vám ho sdělím. A výherce je Mary 20043. Takže blahopřeju, prosím, aby tento člověk napsal teď Adíkovi e-mail do zprávy tady na Twitchi. A jas. Tak to dáme do ledničky. A miminko spí? Miminka je zůru. Ona je furt zůru. I didn't get it. Tak. Zábava veškerá žádná, takže ona se půjde dívat na televizi. Ona by si mohla zahrát na piano. Hraje ona na piano nebo ne? Napsat text. Napsat písničku. Zahrát koncert. A gratuluju, samozřejmě gratuluju. A sakra. A. Mary 20040. Proč píše sakra? Proč výherce píše sakra? Když je to tak hezký. A prodali jsme něco, my jsme něco prodali. Oh my god, prodali jsme obraz. Juhu, máme prachy. A na to neumí hrát na to. Mary děkuje a ptá se, jak má na Twitchi napsat Adíkovi. Myslím si, že na něj nějak... A už ti to píše Denny, tak on ti to poradí. Já ti to hnedka po streamu, chviličku po streamu ti to pošlu. A doufám, že si rodičovství užiješ, tak jako se ho užívám já. Je to strašně super herní balíček, možná, že bych řekla asi, že ten nejlepší. Tak, unavená, fajn, unavená, bych si lehnout. Ona by si šla lehnout i bez mě. Tak jo, tak pouliční prodej pomalu končí. Avšak, my chceme dál prodávat, máme spoustu času. Šuša, ona řekla Šuša. Moje pipáňka je Šuša, ty nejsi Šuša. Moje pipáňka je Šuša. Zahájíme pouliční prodej.
Co to máš? Jaké trajanské jídlo? Bulí to se špenátem. O, vypadá to jak tofu. Prosím, kupte si to. Prosím, kupte si to. Opravdu je to krásný do domu. Hlavně ten spodní, ten je takový fakt jako vychytaný. A on cvičí a on je odrazuje. On cvičí a on je odrazuje. No, což je prostě naprtno. Ale tak jako... My jsme co prodali, další 3000, oh my god, free, jsme budeme mít na nový vybavení a všechno, oh my god, budeme moc vybavit pokyček pro malýho, oh, that's so cute, já si myslím, že to může zabalit, nebo ne, ještě ho necháme, stejně máme ještě čas na streamu, možná, že ještě něco prodáme tady tomuhle černoškovi, nebo tady tomuhle, oh, 8000 jsme dostali teď, oh, fuck, oh fuck! Yes! Yes! Ale ani nebude muset snad moc chodit, nebude muset chodit pracovat. Jenom bude kreslit doma, možná, že by to tak bylo lepší. Oh, možná, že bychom ho mohli zbavit toho, že by pracoval, že by dal výpověď, jenom by kreslil, staral se o Mimčo a bude to úplně to nejmenší. A Mimčo nám brečí, že jo, of course. Změníme špinavou plínku, nakrmíme z lahve. A budeme s ním mluvit, mazlit ho. Mazlit ho. A já bych chtěla hnedka jakoby pak udělat další děcko. Objednat, což bych chůvě, to ne. A pohoupeme a pak půjde spát. Tak. Ještě jeden obraz. Pojďte se ho někdo koupit. Už tady máme pouliční prodej, tak ještě jednou. Zajít pouliční prodej. Tak. Už mám mail na Mary, takže jí to pak pošlu. Ještě jednou gratuluju. Mary má nějaký postižený komp, strašně se mi to seká, ale když se na to podívám, tak to vidím také. Jsem moc ráda, že někdo z vás vyhrál. Máte ještě čas soutěžit, kdo nevyhrál, nebojte se, teď je soutěž, která bude trvat 14 dní a kdy máte udělat video s příběhem a myslím si, že to je strašně moc hezký to udělat a zapojit se do této soutěže. Hraje se tady ještě o dvě rodičovství a pak ještě bude další soutěž o dvě rodičovství, která bude taky náramná a bude super a nebudete tam muset ani mluvit. Budete moct tam mluvit, ale nebudete muset vůbec mluvit, takže a bude to taky fajn. Tak, prodali jsme všechno. Vložíme si do inventáře toto. A asi vysajeme tuhle paní. Asi vysajeme tuhle paní. Hej, vysají! Vysají! Tak, to se mi líbí. Tak. Tady se spí doma, což je krásné. On přijde domů. What the fuck is that shit? What the fuck is that shit? Oh my god! To se to blbne. Budu se stěžovat domácímu. Já to udělám tak. Já to udělám tak, jak jsem to říkala před chvilkou. Dáme výpověď. Najít si práci? On nemá práci? Jo, má. Dáme výpověď. Oh my god, nechytne to, že nefreak, já se bojím, aby nehořelo to dítě, jako jinak mi to úplně jedno. A pak to tady trošičku uklidíme. Pošleme samotnou Olivie do nemocnice, ona teda spí, tak ji zbudíme, nedá se nic dělat. A... Tak, zavolala stěžovat se domácímu. Come on! Hej, tlosto je takový jako fakt dost divný, takže koukej na klusat. Ty s tou dobrou krví. yes. Můj škodlivý smích je hustý, no. Yes, I know that. Takže cože? Co budeme dělat? Budeme dělat to, že on dal teda tu výpověď, dal jí, že jo? Dát výpověď? Ne, nedal jí prostě. Dej tu výpověď a půjdeš malovat, budeš se starat o Mimi. A není to nic špatného. Přebalíme, nakrmíme, pomazlíme, promluvíme, pomazlíme a budeme kreslit.
Impresionistická malba. A tak se vyděláme a v příští části bychom mohli tak nějak trošičku dát tady tak dokupy. On pláče, Tio. Oh, on je asi pokakanej, tak. Impresionistická malba. That's right. Oh, neplakej, you kitty cat. You kitty cute cat. Oh. Vem mu tu plínku a už bude v pohodě. Ne? Jo? Jo. Tyve, nám to tady furt ale dělá bordel. Tak se počkat, pokusím na svou opravu. Jestli se zabije, tak já jako končím. Jako je to risk, Freaks, tohle. A on to asi fakt opravil, on je fakt jako dost dobrý. Oh. Fakt super. Tak jdeme kreslit. Může se při kreslení koukat ještě na televizi? Asi ne, si myslím. Taky zase budeme mít tak 4 obrazy nakreslený, tak bychom mohli jít zase ven a tak nějak jakoby to zase prodávat. Tak, necháme ho namalovat vlastně ten obrázek. Tio nám spí. Venku se dějou nějaký divné věci, jako ten náš soused je fakt divný. Jako ten byl divný už od začátku, že jo, takže... tak. A stream bude končit za 11 minut. Tak, máme tady krásný obraz. Sousedí dělají bordel a nevím, jestli nemůžou probudit miminko. Tak zabušíme na dveře, protože to se mi nelíbí. Máme tady miminko. Vylez. Vysaju tě. Takže ty tam trtkáš, ty důchodkyni. Můžete si trošičku stišit, už jste dost stará na to, abyste tady takhle trtkala na hlas. To jako fakt není jako cool. A já se jdu dívat na televizi, protože jsem z vás úplně naštvaný jako. Takže on se půjde koukat. A mě děti jakoby v The Sims nějak nevadí, furt jakoby si říkám, že to je furt jenom v té hře, ale jako mě nevadí její děti ani když jakoby takhle vidím kamarád, co mají kamarádi děti nebo takhle, jakože s ním mám dobrý vztahy, ale prostě vidět jenom na chvilku je něco jiného, než mít své vlastní dítě, který je vám furt za zadkem a furt vám ječí u nohy a prostě furt chce, abyste ho chovali a furt je mu třeba špatně a tohle jste úplně něco jiného, jako... prostě neřekla bych, že nemám ráda děti vyloženě, ale prostě jakože... nějak jakoby nemám k ním takový vztah, jako třeba mám vztah ke zvířatům. A nikdy jsem jakoby vztah k dětem neměla, nějaký zvláštní. Tak, mám mluvit, mazlit se, hodně se mazlit, hodně se mazlit, hodně se mazlit. Tak, upíří energie je taková, že by se mohli jít pak zdřímnout, maminka je furt v práci. Příští týden by asi stream měl být, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tak, ale nebude se o nic soutěžit, Freaks. Nebude se o nic soutěžit. A, jejo, jejo. Tak, Olivia je doma, viděla si 860, což je fajn a je úplně off, takže si půjde lehnout. Jinak příští týden se máte na co těšit, určitě vyjdou nějaký videa, i když budu na dovolené, tak a vyjdou. Budu se snažit, aby vycházely nějaký videa. Takže tak. Streamy nebyly, protože vždycky prostě buď mi do toho něco vlezlo, a nebo a mi nebylo dobře, nebo tak. A proč tady něco smrdí? Co to kurňa? To si prdnul ten plyšák? Fuck is that shit?
Co to kurňa je? Proč ten... Co to kurňa je tohle? Aha, no fajn. To neprdí ten plišák, tady fakt jako něco smrdí. A sakra smrdí jako. Tak, vyměnit špinavou plínu, nakrmit, třeba kojení, mluvit, mazlit, mazlit, mazlit. No a budeme se stěžovat domácímu. Okamžitě přijďte. Laskavě náš červený plišák. Tady neprdí jako. On to fakt uklidí, on je fakt dobrý, jako. Ale já jako nemůžu říct proti němu ani fňu. A má docela jakoby žížu. Což není na škodu, protože můžeme jít ještě do ulic a vytipovat si nějakýho týpka. A vysát ho, že jo. Kde to jsme, kde to jsme? Kde to jsme, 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 kde to jsme. A na náměstí, juhuhu. Uhu. Tak, jak to tady jde? Já si myslím, že to jde dobře. A udělat hloupý obličej, zabrkáme, promluvíme. Ona se půjde mezi tím na papať. Dáme si toto, takže toto je dobré. Bude se vysprchovat, vyčůrat. A půjde se chvilku koukat na televizi. Myslím si, že jakoby má toho co dělat. Tak, my jdeme sem s Benim. Ne. Ben je tady. A Benny si tady vybere nějakou takovou to. A... Hele, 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 hele. Tak tuhle, tuhle, tuhle. Ty vole, tady se kroutí ty ženský, jako... Tak budem pít z týdla, no. Jako, se nedá dělat prostě. Dělaj ti z ní pít, ty blbe. Jo, ne, fakt ne. On s ní prostě nejde. On s ní prostě nejde pít. Upír. Pípal mu. No, tak z týhle pít může a z takových koček tam nemohl pít. Já mám mravence v ruce, freaks. Tak, a co je? Jdeme na to? Jdeme na to? Proč všichni se mějí tlasty vlasy? No nechápu prostě. Tak, pak může už jít domů. Nevím, proč předtím jakoby nemohl chodit domů. Tak, ty se budeš taky vysprchovat. No a půjdeš tvořit abstraktní malbu třeba. Ilumináti, proč myslíš? What? What? Proč ilumináti? Neplatě sem, vůbec. Nemohla jít domů, protože predávala, ale Olivia nepredávala, takže nevím. Oni k sobě nemají vůbec žádný vztah, jak vidíte. Oni mají k sobě jenom sexuální vztah, jo? Takže zase tak ten vztah ideální není. Takže popřemýšlejte do příště, jestli jakoby nemám Olivie změnit v tu upírku. A pak budeme vysávat malýho Tia. A ne, mohli bychom udělat třeba celou upírskou rodinu. A mohli bychom, no. Všichni mají stejné vlasy, no, to mají, vlasy pro příště. Jaký vlasy pro příště? A v případě uvezarně první večer. Cože? What the heck? Co tam píše ten Vicero? Já si myslím, že to je nějaká divná skrytá blbá reklama. OK. No, já si myslím, že se s váma tady zloučím. Začínala jsem o pár minutek dřív, takže to o pár minutek i skončím. Tady si posunu jenom červeného medvídka. Jsem ráda, že soutěž se povedla, že někdo z vás vyhrál a záznam bude na YouTubeku. Mějte se úžasně skvěle krásně. Těšte se na další soutěže a těšte se na další streamy. Já budu doufat, že furt vás bude chodit aspoň tolik. A yes, miluji vás, užijte si neděli a já se vám ozvu z dovolený. Tak jo, freaks, mějte se. Tak jo, ahoj, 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 ahoj! Pšt, neví, ticho!